Hi. Dneska tady máme vlogísek. Sedíme tady u velkých šéfů, ne, prostě sedíme u těch. Jsme velký šéfové. U těch velkých borců. Já hlavně jakoby velký šéfové, ale jsem starší než tady ty lidi, prostě to mě docela jako děsí. Já jsem stejně stará jako oni. Nebo chápeš, ale že prostě... Počkej, oni končí tady tu školu jakoby v 17. Jo. Tak to je vlastně. Ty pičobaru ty tady nezapadáš. Proč? Jsi stará. Hello, welcome in our Valentine's vlog. I'm going on a date and guess with who? Of course with Bara. So sweet. Hello, takže vítáme vás tady na Valentín. Valentínská večeře. A tu strávíme v Mekáči. Plné lásky tady všechno. Srdíčkový Mekáč. Strávíme v Mekáči. Jo. To nugeto. Já to vyjadřuju Mickey. Tak to hituje. Tak teď jsme úplně jak doma na gauči, kámo. Děcka, vítejte u našeho valentínského pokecu. Máme tady hambáč. Máme tady hranolky. Máme tady Big Mac. A fílujeme. Zero. Of course. Protože nechceme nabrat kalorie, že? Double Big Mac hranolky a Coca-Cola Zero. Protože nechceme přibrat. Ale mi na to nevypadá. No, takže vítejte zpátky. My tady prostě vyhodnotíme, jaký kapel je dobrý a jaký je jako trapný. Všichni jsou trapný, protože jsme Se sami. úplně tak na ní pěkně podíval. My tady zajídáme bolest dnešní. To asi nebude stačit dneska. Sorry, ale sorry. Moc velká bolest. Tam jsou vole 2 masa. To je prostě double, já ti říkám. Fuj, ty okurky jsou fakt kyselý, kámo. To by si se s Nojemskýma nestalo. Kurky od profesora Zdobejče Nemůžou být kyselé. Píšu prej na ulici. Hele, pojď na drink, si s násilím, ale budeš mít. Mrk? Fuj, ty to měla tu okurek. Ti to říkám, že není dobrý. Že já jsem geniální. Prostě řekni vašim, ať ti dovezou skleničku z nojemských okurek. Přijdem sem, dáme jim to tam a řekneme, že chceme tady tohle, ale bez těch hnusných kyselých okurek se s našima znojemskýma okurkama. Kurva. A oni, jaká křivka? Ty křivko, Ty křivka. kam točíš? Do tebe. Nejsi náhodou Wi-Fi? Že s tebou cítím spojení. To mi nepovedlo. Nespadla si náhodou Z Vyšně? Ten Big Mac se mi rozpadá jak můj život, vole. Lásky plný život. Takže ten Big Mac se mi rozpadá jak můj milostný život. Ten jeden nedávali. Ne. A já asi nezvládnu tady ty účesy, víš? Já prostě asi... To je ten klasický malagský účes. Pičo, Ale ale- na Malagu. To je účes ala Malaga. No, vole, a ty vůbec nedávají teda ty účesy. Já mám tady ten prostředek, bude dobrý. A? Ta dostala kytičku. Nikdo se neptal na tvůj vole vyobrazený kytky, kámo. Doufám, že ti uschne. Doufám, že ti uschne a vylezou z ní brouci, který ti v noci nalezou do ucha a sežerou ti mozky. Mozky. Děcka, nečekejte mě v Česku, budu zamordovaná. Daj mi kytku a prostě vyleze brouk a ten mi vyžere mozek. Píšo, vole, Bez tady. spánku. My to tady úplně zachraňujeme, tu společnost. Hi. Chci vám dát update, co dneska děláme. Vlastně nic. Tu veky. My jsme hrozenky. A takže Lucinka má zítra narozeniny. A budu tady sama. Ne, s Tomášem. Právě.
On se nám tady směje, pičo. On se nám směje. Cože? Se nám směje. On tady dělá stejky. Jsme tady na dejtu po valentínska. A po angličtině. Byli jsme koupit v Primoru třpytky na očička. A teď si tady dáváme iced tea s croissant. Já si dám churros. To je techeringos. No a teď si tady tak jakoby lebetíme. No tak děcka, teď se posedete. Takže my jsme si chtěli obětat zmrzlinu prostě, ale tady paní potřebuje bez laktózy. Ano, sorbet nejraději. Jenže oni neví, co znamená sorbet. Takže něco řekla, že chce prostě zmrzlinu bez mlíka. Já jsem tady vole překládala na překladači, co chci. On mi nerozuměl. Ani tomu španělskému překladu. Takže si něco objednala. A tak jsem mu řekla, že něco dělá to sin leche. No a tak on řekl OK a odešel. A jestli to bude stát 10 €, tak ho pošlu do píče. A už jsme to tady pokopali všechno, takže je pozdě. You're matching, girly. Look, we're matching. Hello everybody! Vlog time, hi. It's a vlog time on my fucking 17th birthday. Kiss me, kiss me. Yeah. Oh, hello. Sister of Julie. Julie, that's my sister. Já chci žít. Be my little baby. Tomáši. Carmen, smile. Carmen. Slip into my fingers all the time. I try to catch up every minute. The feeling in it. Slip into my fingers all the time. Dívej, už mi zase spal. Hello. Welcome in our vlog. Long time no see. And right now we are on our way to Granada. We have a lot of things because we are girlies, but Look at my coat. It's one big sleigh, I'm telling you, girl. See you, motherfucking Granada. XOXO. Gossip girl. Dobrý úhel, jakoby. A tak co? A je to. Mína, malá vodína, hlavu ti zamotá. Jsi? Moc? Oh. Preferujeme takhle nebo takhle? Jaké máte preference, děti? Hello, welcome in our vlog. Today we are in Nerja, in Cuevas de Nerja. And look who I am here with. Besties, they ignore me. A teďka právě tady můžete vidět největší stalaktit na celém světě. Je to stalagnit, nebo stalagnát. Čo nevím teď.
Já bych to věděla, ale bohužel shit happens. Myslím si, že to stagná. Cool, jak si right? Boy. It's given. It's given. Girlie, say hi to our vlog. Hi. No, we look scary. Oh yeah. Feel the rain on your skin. Buff. Yeah, someone like usually everyone is complaining. Because Aliana told me that everyone thinks in Malaga. Teďka vás vítám já u vlogu. Ahoj. Jsem na výletě tady s rodinkou. Ty čo, rodinka? Ne mojí rodinkou. S mojí. Jo, s tvojí rodinkou. A je to jakože docela dost dobrý. Samozřejmě. To docela hituje. Je tady vedro zada. Piče, kurva drát, já už na to musím zrát. Ukázat toto. Počkej.